Vzpomínal si, že máte v týme ranné meetingy. Ako velké vlastně ty týmy máte? Tak velikost týmu je něco mezi zhruba pěti a osmi až devíti lidma. Součástí týmu jsou samozřejmě developeři, testeři, obvykle bývá součástí týmu business analytik nebo funkční analytik, což je de facto proxy product owner. Součástí týmu je samozřejmě dále Scrum Master a někdy architekt. A co se týká plánování, keď si představím, že jsem junior a například nestíhám svoju prácu, co se vlastně vtedy děje, jako to proběhá? Já bych to možná uvedl tím, že nestíhat je normální. Nestíháme všichni, není to tak, jako že seniori stíhají a juniori nestíhají. Když nestíhám, tak je důležité především komunikovat. Není z horšího, než slibovat hotovou práci, slibovat dodávku a potom třeba den předtím říct já to vlastně nemám. Takže od toho jsou ty denní mítingy přiznat to, že nestíhám a požádat o pomoc. Když jsem teda reálně v situaci, že fakt nestíhám a potřeboval bych pomoc od nějakého seniornějšího kolegu. je to úplně v pohodě, když ho požádám? Já ja bych se totiž bál, že seniornější kolega má prostě na práci svoju prácu Uh, ale k tomu ještě vlastně musí pomáhat mě a ku kandidátovi, tým pádem vykonává uh, dvě práce. Je, je to OK, nebo jako se vlastně k tomu staviate, když uh, já tu pomoc potřebuji? V popisu práce seniora je starat se o ten celý tým nebo o ty lidi pod sebou, takže on si musí umět uspořádat svůj čas tak, aby na každého kandidáta nebo na každého juniora ten čas měl. Uh, je to tak, že on mu pomůže, ale není to tak, že by vždycky za něj třeba kodoval. On pomůže tím, že ukáže třeba správný postup nebo ukáže kus zdrojového kódu, nebo řekne, odkud se dá ten kód obsat, nebo řekne, která komponenta je podobná, která by se proto dala použít. že obvykle to probíhá takhle. V některých případech, pokud se jedná opravdu o složitější problém, kdy třeba i sám senior jako podcenil složitost problému, který dal kandidátovi, tak občas probíhá třeba párové programování, že sedí dva u jednoho stroje a senior jako říká, co a jak je potřeba kódovat.